Jmenuji se Pavel Plaček, kterou jste slyšeli, jsem ze společnosti Mike. A cílem dnešního podvečera tadyhle je najít do vás maximum informací, které potřebujete k tomu, abyste nastartovali svou kariéru bankovního vývojáře, abyste měli takový ten základ, takový ten odrazový úspěch, co nejvíc ulehčený, abyste se mohli zúčastnit hackathonu a pokud možno tam vyhrát. Tak, než se do toho pustíme, tak kratička představovačka. Pavel Petřek, jsem s Androidem, prakticky od začátku, co se tam tady na světě objevil. Povídám při nejrůznějších příležitostech a v poslední době jsem od vývoje přišel spíš už jenom tady téhleté formě evangelismu a to je teda jeden z důvodů, proč jsem taky tady. V InMightu se zabýváme Androidem taky prakticky od začátku, neděláme jen s Androidem, děláme i s iPhony a s ostatními a s dalšími konkurenčními mobilními systémy, abychom měli srovnání, abychom věděli a stále se uvědomovali, že ten Android je prostě nejlepší. A Android, ano, děkuji tady iPhone nějakou. A Android není jenom ten telefon, který nosíte v kapse, nebo ten operační systém, který vám tíká v tom vašem telefonu. Android je full stack. To znamená, že krom toho operačního systému, toho jádra, toho Linuxu, na kterém to běží, je to ten framework, na kterém vám tíkají vaše aplikace. Je to ale celé SDK, veškeré tooly, které používáte k tomu, abyste vůbec došli k nějaké funkční aplikaci. No a v neposlední řadě je to ta distribuční platforma, ten market, který vám v podstatě během pár minut umožní vaši aplikaci dostat z jednoho počítače do telefonu všech uživatelů, pokud zvolíte správnou cestu marketingu. Tak. Než se pustíme ještě do samotného obsahu, aby těch Twitterů, Facebooku a podobně nebylo málo, tak jeden detailík. Tady se dozvíte takový základ tomu Androidu. Na jaře 2011, nejenom Tim Mike, ale spolu s dalšími fandy téhleté skvělé mobilní platformy, se chystáme tady v Praze organizovat Android vývojářskou konferenci. Bude to plný den nabitý v podstatě přednáškama od A do Z týkající se tohletoho vývoje pro Android. Pokud vás tohleto téma bude i po dnešním večeru zajímat, tak se určitě podívejte na Twitter a tam se postupně budou objevovat detaily téhleté akce. Tak tolik promo. A teď, co nás čeká step by step. Na začátku se podíváme na nástroje, na to samotné SDK pojmenované, které si teda pro hackathon budete muset i stáhnout. Ukážeme si nějaký jednoduchý hello worldík, protože on na té praktické ukázce se do toho naskočí úplně nejsnáz. Když už teda si projdeme tu ukázku startovní, tak by bylo dobré vědět taky, jaké, že to máte ty cihly, ty stavební kameny, ze kterých dáváte v aplikaci dohromady, čili stavební kameny aplikací v Androidu, následně potom ovládání aplikace. Ono, každá ta mobilní platforma, a že tady není málo poslední dobou, tak každá má trošičku jiné koncepty v tom ovládání aplikací. Android k tomu přistoupil taky svým způsobem a my si tady ukážeme několik těch základních postupů, jak vlastně uživatel pracuje s vaší aplikací. Samozřejmě, pokud se vám tenhle přístup nelíbí, máte možnost si všechno přeprogramovat, ale bude vás to stát určitě nemalý úkol práce. No, když už víme, jak se to ovládá, ta aplikace, tak bylo dobré vědět taky, jakým způsobem si to povídá, jak to vypadá pro toho uživatele. Čili několik slajdů o tom, jak si složit kuníčko, které se povídá s uživatelem. Teď, co se integrace týče, Android jako platforma jako celek je o tom, že ty aplikace by spolu nějakým způsobem měly interagovat. Od základu je vlastně celý Android stavěný jako platforma, kde jsou si všechny aplikace rovny, kde si můžou nahradit, kde se můžou mezi sebou volat. Je to odvážný krok od Google, ale zatím to nemá nějaké vážnější trhliny, ale už tady máme Android přes 2 roky. Takže to budou ty poznámky k integraci. No a potom oproti úvodnímu Hello Worldu přijde nějaké trošičku složitější demíčko
A kdyby nám na Mars bylo ještě víc času, tak mám i kapánek pokročilejší témata, ale uvidíme, jak se k tomu dostaneme. No a na závěr samozřejmě otázky. Tak, jak na vývoj, co k tomu potřebujete? Tady bych se možná na začátek zeptal, kdo z vás má Androidový telefon? Ne, byla podobná přednáška nějaký rok zpátky, tak podobná otázka. Vyvolala tak já na dvě, tři ruce, takže tohle je super. A z vás, kdo ho máte, tak kdo jste si proto zkusili nějaký jednoduchý Hello World-ník? Taky nemálo. Tak a prosím vás, vy, co jste se nehlásili, tak to jste viděli, předpokládám většinou tady spokojené lidi, protože pro Android se vidí krásně. A myslím, že tuhletu spokojenost budete odnášet teda po svých prvních krucích s Androidem taky. Tak, co pro to potřebujete? Na rozdíl od světa nějaké Enterprise Java, kde nastavit si prostředí na ten úplně první krok, první řádě kódu, kde vám to může teda zabrat docela dost času, tak u Androidu vám opravdu stačí stáhnout si Java, stáhnout si Eclipse, nainstalovat si z nějaké Google URL, z nějaké Google pluginové repozitory si nainstalovat ADT-čkový plugin Android Development Tools, k tomu si stáhnout to samotné SDKčko plus jeho nějaké pluginy, které máte přímo výboru manažer a je to vidíte. Já už tady samozřejmě mám připravené všechno, postahované, protože nejsou to dvoumegové balíky. Každopádně, než si ukážeme ten Hello World, tak ještě jedna poznámka k tomu, jak je to vlastně s těmi pluginy SDK. Android si prošel za ty dva a půl roku, si prošel už nějakou cestou. Začali jsme na verzi 1.1, na verzi 1.0 postupně přes 1.1.1, 5.1.6, nějaké 2.1 jsme teď u diskutované 2.2 stroje. A každá tato verze sebou samozřejmě nesla nějaké změny v API, kapánek, změny v chování vůbec vůči vaší aplikaci. A ono přestože se vývojáři v Google i v dalších přidružených společnostech kolem Androida snažili maximálně zpětnou kompatibilitu, nejde to udržet vždycky. A proto vy máte možnost v tomto SDKčku si stáhnout podporu balík pro tu každou jednotlivou verzi Androida, mít puštěný emulátor nebo startovat aplikaci v emulovaném prostředí přímo pro tu danou verzi a tím pádem mít to nejvhodnější prostředí. Zároveň si můžete tyhle emulované stroje nastavovat v nejrůznějších konfiguracích, ale na to ťukneme, toho se dotkneme za chvíličku. Tak. A teď si ukážu nějaký ten jednoduchý Hello World. Jak jsem říkal, tak opravdu vám stačí stažený Eclipse s nainstalovaným ADT pluginem. Plugin instalujete tadyhle s instalovaným software. A tenhle ten plugin v podstatě Eclipse naučí rozumět celému světu Androida. To hlavní, co vám přidá, tak vám přidá tohleto DDMS perspektivu, ve které máte přehled o všech zařízeních, ať už emulovaných nebo těch reálných. To je totiž úžasná věc taky SDK, že opravdu out of the box si můžete dovolit ladit aplikaci přímo na svém telefonu, stačí vám v podstatě jenom připojit USBčko, samozřejmě zadat ten správný USBčkový driver a od toho okamžiku pouštíte přímo z Eclipse aplikaci na telefonu. Máte možnost, protože se jedná o emulované prostředí, tak máte možnost simulovat nějaké rychlosti datového připojení, tadyhle příchozí telefonní hovor, příchozí SMSku, ale může to jít ještě kousek dál, protože že v emulovaném zařízení těžko nastavíte GPSku, tak si můžete dokonce nasimulovat pozici, ve které se ten váš emulovaný stroj nachází. Google Earth si můžete naklikat kamelko s trasou, kterou vám vlastně tenhle ten emulátor potom popisuje, a tváří se, jako by se pohyboval po této trase. To je, co se týče těch feature, potom co se týče vyloženě ladění, samozřejmě kromě debugování aplikace s možností nějakého zastavení si nebo breakpointování uprostřed vašeho kódu, tak máte přehled nad veškerými thready, nad stavem paměti,
případně si procházet file systémem toho konkrétního zařízení. Tak, tohleto všechno bez nutnosti nějakého extra nastavování, pouze abych byl úplný nastavením jediné cesty, kterou v podstatě tomuhletomu pluginu, Android pluginu, řeknete, kde vám leží SDKčko na disku. Toť celé. Tak, pouze s tímhletím nastavením vám Eclipse začíná rozumět androidnímu světu. Zároveň naučí Eclipse i nový formát projektu, Android projekt. A tenhle ten Android projekt, ve chvíli, kdy si vytvoříte, tak už je v podstatě ten zmiňovaný Hello World může mít nějakou předpřipravenou aktivitu, která vám vypíše na obrazovku jednoduchý text a od toho se můžete odrazit potom celé své aplikaci. Co tomu projektu samotnému zadáváte? Tak jak by člověk Eclipse čekal, tak to bude nějaký název toho projektu. Teď ty zmiňované pluginy SDKčka. Já si tadyhle vyberu build target. To, že aplikaci postavím pro, já nevím, Android 2.2, tak to neznamená, že nebude spustitelná Android 1.6. Znamená to jenom, že v podstatě budou použité ty nejposlednější featurey na úrovni Dali Whiteboardu, že budou použité ty nejnovější mechanizmy, které prostě s tou verzí Androida přichází, ale samozřejmě je tam zajištěná i zpětná kompatibilita, to znamená starší Androidy, když nerozumí těm featurám v kódu, tak se jim můžou vyhnout. Potom kromě téhleté vlastnosti překladače ještě jako poslední průček specifikujete nějakou meta informaci, která v podstatě vychází tadyhle z API levelu. Minimální SDK verze. Tohle číslo cestuje s vaší aplikací ve výsledném balíčku a tím v podstatě říkáte Android marketu, že telefony s nižší verzí Androida, než je tato specifikovaná, zkrátka by neměly ani vaše aplikaci vidět. Jiným způsobem, samozřejmě v Android Development Tool plugin Eclipse se taky snaží podle této hodnoty chovat, ale je to spíš tak, že vás upozorní, pokud vám nesedí tyhle hodnoty. To znamená, buildujete pro nějaký starší Android, ale jako minimální SDK, prohlásíte já nebo tadyhle Froja 2.2. Tak, to je co se týče teda verze Androida. Teďkom application name. Tady se jedná o jednoduchý textový popis, myslím, že znaky by měly být úplně libovolné, pod jakým vaše aplikace v Androidu vystupuje. To znamená, jaký uživatel vidí pojmenovanou v tom celém bandu všech možných aplikací. Pak tady máme package name. Package name je takové unikátní IDčko vaší aplikace. Vychází to z javovského package. Proč z javovského většina z vás tuší, kdo ještě přesně netuší, tak za chviličku uvidí. A v podstatě tenhle ten název package, krom toho, že by měl být tím kořenovým Java packagem vašeho kódu, tak tenhle vystupuje jako IDčko aplikace uvnitř telefonu. To znamená, dvě aplikace vedle sebe v jednom telefonu nainstalované nemůžou mít stejný package name, stejný kořenový package name, takhle tak nadeklarovaný, protože by zkrátka byly považováni za jednu aplikaci a to nepřichází v úvahu. Z toho vyplývá, pokud, že v Javě píšete určitě většina z vás, i když to by mě zajímalo, kolik vás píše v Javě, bo má z Javě dostatečné zkušenosti. Jo. Tak jo, víte, o čem mluvím. Takže pokud tenhle ten package specifikujete tak a hodláte aplikaci pustit do světa, tak si dávajte pozor, aby vám tato doména patřila, protože se jinak můžete pobít potom s někým jiným v Android marketu. Samozřejmě čím hloubější nebo delší tenhle ten package name, tak tím máte větší jistotu, že se netrefíte, když už vám náhodou doména nepatří. Activity name. Aktivita je jedna z těch stavebních komponent, můžete si nechat vytvořit už startovní a my si teď ukážeme teda nějaký ten základ. Tak.
si projít na 6, protože tam má hezký emulátor. A aby se nám nebyly žádné verze, tak si deklarujeme stejné SDK version jako cílový build. Tak tímhle se nám založí projekt. Jakkoliv bude chvíličku trvat, než si ten projekt uvědomí správně. Když se Eclipse nechce uvědomit úplně, tak to ještě vypínujeme. Tak, výborně. Tak, a než si projdeme tu projektovou strukturu, tak něco málo k tomu emulátoru samotném. Android Development Tool plugin nám přidal tadyhle to tlačítko, kde máme vlastně všechny ty svoje virtuální zařízení. Ono nainstalovací plugin do SDKčka, plugin do SDK je jedna věc, ale potom nad těmahle pluginama zakládáme ta virtuální zařízení. Na rozdíl od jiných platform, u Androidu nemáme nějaké simulované prostředí, které se pomocí několika málo jajek tváří, že je v podstatě tím telefonním prostředím. U Androidu opravdu máme emulované prostředí, součástí SDK je emulátor Arduino procesoru se všema featurekama, které v podstatě ten telefon jakože může poskytovat. A nad tímhletím emulátorem nám přímo běží nějaký systémový image, který vypadá skoro jako ten telefon, jenom s tím omezením, že samozřejmě telefony asi těžko poskytneme nebo nějakým způsobem odemulujeme. Takže právě jak jste viděli na den záložce, tak telefony, SMSky, GPS, tak tyhle ty věci jsou nějakým způsobem ohekované, jinak vám běží opravdu reálný telefon. A není to vůbec pomalé. My si tady právě tohleto emulované prostředí jedno pustíme. To je Android 1.6, která ještě v pár procentech telefonu běží. A tím, co se bude startovat, tady jenom upozorním, tenhle ten start vidíte při vývoji typicky jenom jednou, na začátku. Je to opravdu reálný start telefonu, Android týká na Linuxu, takže než se to všechno zavede, než se to všechno inicializuje, tak to chviličku může trvat, ale jakmile už máte nastartováno, tak v podstatě tato emulovaná mašina vystrčí svoje drápky a přes standardní debugovací rozhraní Android už si s ní Eclipse povídá jako s normálním telefonem. A vy tím pádem nemusíte pro každý start aplikace, pro každý redeploy znovu startovat tohleto prostředí. Pro vás, co neznáte, tak tadyhle máme několik obrazovek. Tadyhle máme seznam aplikací. A v tomto prostředí se teď budeme pohybovat. Tak, co se struktury projektu týče, tak ta je celkem daná tím Androidním pluginem. Samozřejmě můžete nějaké drobné změny v projektové struktuře udělat, ale nemusí to ADT-čkový plugin úplně dobře snášet. Z toho důvodu taky integrace Androidu třeba s Make.me repozitory může být trošku bolestivá záležitost, protože přece jenom Maven má nějaké svoje konvence, Android plugin má nějaké svoje konvence, takže se na to můžete trošičku zaprotit. Každopádně ten defaultní stav, tu defaultní konvenci, kterou máte, tak je tady jakýsi source adresář s naší vytvořenou aktivitou. Máme tady nějaký generovaný adresář, za chviličku. Máme tady resource adresář a tady je to lepivo, které to dá všechno dohromady, a to je Android manifest. Tak. Android manifest se nám trošku zadýchá. Každopádně teď přijde ta magická chvilka pro vás, co nevíte, proč jsem mluvil o Java. V Androidu totiž píšete Java. Neznamená to ale, že v telefonu samotném vám běží Java. Zatímco veškerý zdrojový kód máte napsaný jako v té nejčistší, nejkrásnější Java, tak výsledek potom SDKčko překládá do dalvikovského bytecodu. Proč nezůstali tvůrci u Java? Z jednoho prostého důvodu, protože Java není úplně optimální, jakkoliv je to geniální
geniální platforma, tak není úplně optimální na to, aby běžela na těch mobilních procesorech. Ono se sice s oblibou vždycky říkalo, že výrobci procesorů za nás problém Java vyřeší, no jenomže v výrobci procesorů jsou, je jedna část toho ekosystému, výrobci baterie jsou druhá část toho ekosystému, takže my nejen, že to potřebujeme vykonat rychle, my to potřebujeme vykonat taky co nejoptimálněji, na co nejméně typů toho procesoru. A to s Javou jako takovou, která je stack machine, pak to nejde úplně snadno. Na druhou stranu, Dalvik je od začátku vytvářen tak, aby co nejoptimálněji běžel na arnovských nebo na těch mobilních procesorech, takže ta virtuální mašina je postavená na registrech, instrukce jsou co nejoptimálnějším způsobem zapisované, aby opravdu tam docházelo co nejméně interakci na paměti i na procesoru, pokud se má vykonat nějaká operace. Nicméně tenhle ten překlad, viděste se, překlad z Javy do Dalviku za vás dělá kompletně SDKčku. Takže v okamžiku, kdy já tadyhle spustím aplikaci jako Android, nebo projekt jako Android aplikaci, dojde mi k instalaci do zařízení a bum, mám tady Hello World aktivitu. Tak, a nemusel jsem v podstatě kromě toho samotného zkušení udělat nic. Pokud jste opravdu geeci a máte nějaký důvod k tomu dělat všechny tyhle ty operace z příkladové řádky, můžete. Nepotřebujete k tomu Eclipse, můžete psát klidně ve VI celý kód, potom z příkladové řádky všechny tyhle ty překlady do Javy, do Dalviku, upalení, podepsání, klidně si je běžte z ruky, jde to. Google vám jenom připravil tady co nic naší cestu. Každopádně, půjdeme-li zpátky do projektové struktury, tak kromě samotného source codu máme resource adresář taky nějakým způsobem strukturovaný. Těmhletěm suffixům, které vidíte, HDPI, LDPI, MDPI, tak těm se dostaneme k závěru přednášky. Každopádně tím základním procesníkem jsou nějaké provedlost, to jsou takové obrázky, všechny tyhle ty obrazové resursy, PNGčka, JPEGy, které vaše aplikace používá, layouty, definice uživatelských obrazovek a values, v podstatě souhrn veškerých textových hodnot, se kterými v aplikaci pracujete, ať už v definici obrazovky nebo přímo z kódu. Tomhletom, pakliže máte celou tuhletu stromovou strukturu, tak tady je další krok, kdy vám SDK velmi pomůže, protože pro celou tuhletu strukturu vám SDK vytváří tuhle statickou přídu E, kde vám zaindexuje úplně všechny resursy, které se vám v tom adresáři vyskytují. Vytvoří proto teda unikátní IDčko a vy tím pádem i z kódu můžete bez problému adresovat jakýkoliv z resursů, který máte ubalený v aplikaci. Jak konkrétně to probíhá, určitě to bude vidět při tom samotném IDčku. A zároveň tenhle IDčkový mechanismus nefunguje jenom na soubory, na resursy samotné, tenhle ten IDčkový mechanismus funguje i na úrovni těch jednotlivých obrazovek, těch jednotlivých prvků, které jsou uvnitř veškerých definic. U uživatelské obrazovky v podstatě tímhletím jednoduchým způsobem vydefinujeme IDčko pro jakoukoliv komponentu v uživatelském prostředí a SDKčko tadyhle za nás rovnou vytvoří konstantu. A v ten okamžik můžete samozřejmě i JavaScript kódu používat, protože je to už validní JavaScript hodnota. Ten samý koncept je u veškerých stringů, které jsou zase jen jednoduché XML-ko. Jakmile tady připojíme jakýkoliv textík, který potřebujete v aplikace, a on se vyplatí psát aplikaci takhle, tak tímhle způsobem s externalizovanýma stringama, automaticky se nám objevuje v resursech. Tak, tadyhle.
To, jaké IDčko, jaký integer pro vás SDKčko zvolí, to vám myslím, může být celkem jedno. Každopádně samozřejmě tato ta třída R je potom přibalená na vaší sledné aplikaci a vlastně na tuhletu třídu R se většinou odkazujete, když pracujete s jakoukoliv součástkou mimo váš samotný javovský kód. Můžete sahat i na ty defaultní Androidy, pokud se chcete dostat k resourcům, které přichází frameworkem samotným, ať jsou to systémové ikonky, ať jsou to nějaké standardní výplně seznamu a podobně. Tak, poslední věc, na kterou bych se Kapanek podrobněji tady podíval, tak je tenhle ten Android Manifest. Android Manifest je lepidlo, které vám dá dohromady všechny ty komponenty, ať už jsou to aktivity, služby, jak bude na jednom z dalších slajdů. Výsledný balík aplikace, totiž se vším, co jsme právě prošli, všechny tyhle ty podstromečky, je ubalený, jak už v Javě, ve světě Javy tomu bývá, ubalený do nějakého zip fileu s příponou APK a tenhle ten Android Manifest, podobně jak tomu bývá v Jarkách, tak je přibalený v kořenovém adresáři a celou tuhle tu deklaraci si nese sebou. Čili je tam řečeno, jaké součástky jsou ve vaší aplikaci, tadyhle pro market informace, jaká je ta minimální vyžadovaná verze, jaká je verze vaší samotné aplikace a jak později uvidíme, tak i například, jaké oprávnění vaše aplikace potřebuje k tomu, aby vůbec běžela v telefonu. A v podstatě je to vše, co potřebuji říct k tomu manifestu. Jo. Já myslím, že pro tuhle chvíli v podstatě manifest vnímejte jako ten nástroj, který vám označuje APK jako validní androidní aplikaci. Tak a pojďme zpátky do prezentace. Teď z čeho že to tedy stavíme? Abychom věděli, z čeho stavíme, tak jaké se vůbec pohybujeme prostředí. Tady už zaznělo, že Android stojí na Linuxovém jádře. Nad Linuxovým jádrem, myslím, že v tuhle chvíli jsme na nějaké 2.6 něco, tak nad tímhletím jádrem nám říkají nějaké standardní Linuxové knihovny. Vedle toho právě Android Runtime, to je ta virtual machine, o které jsem mluvil a ty základní knihovny, které vůbec potřebuje velký virtual machine, aby se rozběhl. K tomu aplikační framework, to už je ta část, která vám pomáhá co nejsnažším způsobem lepit aplikace dohromady. A my si budeme povídat o této části. Protože je to Linuxové prostředí, protože se bavíme o tom, že chceme co nejoptimálnějším způsobem vůbec provozovat ty naše aplikace, tak se můžete určitě zamyslet nad tím, no jo, ale jak je to s bezpečností, když v podstatě, když virtual machine nebude úplně levná záležitost pro procesor a já potřebuji, aby mi ty aplikace hezky svěžně startovaly vedle sebe. Tady je celkem pěkně využito kombinace toho, co umožňuje Linux, co umožňuje Java. V podstatě tahleta Dali Virtual Machine v nějaké formě, které se říká Zygot, tak tahle je zavedená v systému okamžitě po startu telefonu a čeká. V okamžiku, kdy přichází vaše aplikace, že by byla ráda spuštěna, tak v podstatě se v Linuxu, jako normálně v Linuxu, se jenom forkne tohleto připravené prostředí virtuální mašiny a už vám provozuje vaši aplikaci bez nějakých náročných inicializací, protože ty prostě proběhnou jednou na startu telefonu a aplikace může tím nejsvěžnějším způsobem nastartovat. Čeho je to skládá ta aplikace? APKčko, to už jsem zmínil, je ten výsledný JAR soubor, do kterého vám SDKčko vaše aplikace ubalí. Sledí dohromady Android manifestem. Komponenty, ze kterých skládá ta aplikace, jsou to aktivity. Aktivita by měla být v podstatě jedna uživatelská obrazovka, maximálně s nějakýma modifikacemi, s nějakýma záložkami a podobně.
Viděl jsem už i takové harakiri, kde úplně celou aplikaci s 16 obrazovkama nacval programátor do jedné jediné aktivity a jenom přehazoval přes sebe jednotlivé framey. Na tohle Android není stavěný. Vůbec celý způsob nakládání s pamětí v tomto androidním frameworku je stavěný na to, že aktivity, které ty uživatelské obrazovky, které jsou někde v historii odsunuté, tak by nemusí nutně zbytečně zabírat paměť, a když je ta paměť vyžadována v systému pro něco jiného, tak můžou být hezky podklizeny tyhle ty aktivity. Čili ta základní myšlenka, která je dobré se držet, co aktivita, to obrazovka. Samozřejmě jiným způsobem k tomu budete přistupovat ve hrách, kde v podstatě jedna aktivita je typicky jeden herní engine, maximálně druhá aktivita je nějaký rozcestník. Potom tady máme služby. Jsou tady mobilní operační systémy, které s konceptem služeb, tedy nějakým kódem běžícím na pozadí, přišly až když bylo už pozdě. Naráží na iPhone. A v Androidu na tohleto mysleli od úplného začátku. Typické otázky, které tím potřebujete řešit, tak je v podstatě tím nejznámějším asi přehrávání hudby, že kdo by dneska na telefonu nehrál hudbu. Každopádně typicky potřebujete nějaké načítání na pozadí. Ono bohužel tady ještě nemáme kolem sebe 4G, v nových městech ani to 3G, a přece jenom stažení i jedné hloupé stránky, případně nějakého většího fajlu, může chvilku trvat. A ono, když už tohleto potřebuju, tak je docela nepříjemné přijání, přesně povodu čemkoliv, tohleto rušit, a pokud server nepodporuje nějaké navazující downloady, tak potom se k tomu složitě vracet od nuly a tak dále. Ono by bylo pěkné v podstatě mít možnost, že tohleto provádět na pozadí. Stejně tak uploady. Máte různé služby jako Twittery, Facebooky a podobně, kam neposíláte jenom textíky, kam můžete posílat mnohem větší balíky, dát obrázky, sdílíte hudbu a podobně. Tak v tu chvíli se vám fakt hodí, když vám běží něco na pozadí. Takže proto jsou tady služby. I když na druhou stranu musí se s nimi nakládat samozřejmě opatrně, ale to bychom se k tomu dostali, tak to by bylo jedno z těch pokročilejších témat. Content provider. Už jsem zmínil, že Android je o integraci. Je o tom, že ty aplikace spolupracují, jsou za sebe navzájem nahraditelné. Takovým pěkným příkladem je to, že v podstatě vy si můžete dovolit v Androidu napsat i náhradu za nějaký SMS manažer, call manažer, můžete si napsat vlastní telefonní seznam. A ta platforma vám to jednoduše umožní. Dokonce i tu procesníkovou home screenu, kterou jste viděli se všemi obrazovkami v emulátoru, tak i tuhletu základní obrazovku, se kterou uživatel interaguje od začátku do konce, tak pokud budete mít touhu, můžete si přepsat. V Android Marketu najdete samozřejmě i varianty pro mě těch defaultních. Content providery jsou v podstatě cesta, jak tyhle ty aplikace můžou mezi sebou sdílet data. Ono, typickou aplikaci, které si budete dělat vy jako klientské, tak spíš budou ta data využívat. Ale představte si tu řadu aplikací, která už v telefonu je pro vás připravena. Telefonní nebo repozitory telefonního seznamu, repozitory bookmarků. A než by v podstatě se pro každý tenhle ten typ dat vymýšlel nějaké speciální API, jak k tomu přistupovat, tak se k tomu postavili generičtějším způsobem Googleři a připravili právě koncept content provideru, kde pomocí jednoduchého restového API a takového, řekněme, pseudo-SQL jazyka můžete přistupovat k jakýmkoliv, pakliže máte samozřejmě oprávnění, tak můžete přistupovat k jakýmkoliv datům, která jsou přes content provider vystavená na tom telefonu. Zmínil jsem bookmarky, zmínil jsem telefonní seznam. Stejným způsobem můžete přistupovat k SMS-kám, můžete přistupovat k hudební galerii a podobně. No a když už jsme u té spolupráce těch aplikací, tak jsou tady broadcast intent receivery.
Jedna věc je, jak mezi sebou aplikace sdílí data, a druhá věc jsou tyhle ty intent receivery. O intentech bude ještě jeden slajdík, ale v podstatě je to takový způsob, jak se aplikace mezi sebou můžou volat. A v tom nejobecnějším případě, jak jim v podstatě může být i jedno, kdo je na tom druhém konci, kdo obsluhuje tohleto volání, jaká je to konkrétní aplikace. A když už víme teda z čeho, že to jsou teda ty základní čtyři komponenty, nebo typy komponent, ze kterých aplikaci skládáme. A teď jak je to, jak vlastně ty aplikační komponenty žijí, tak každý tenhle ten typ má nějaký svůj životní cyklus, který má různé fáze, ať už je to fáze, kdy interaguje s uživatelem, ať už je to fáze, kdy je to taková jenom viditelná aplikace. Představte si, že vám telefonní seznam, běže telefonní seznam před očima a najednou přijde nějaká jiná aplikace, třeba obsluhující telefon hovor, která ale nebude nutně potřebovat celou plochu obrazovky, ale vykreslí jenom nějaký něco transparentního, nějakou transparentní obrazovku přesto. Čili ta aplikace telefonního seznamu přechází do jakéhosi sice visible modu, ale už to není mod, kdy interaguje přímo s uživatelem, čili kreslit by měla, ale už nemusí nutně obsluhovat kulíčko. Potom máme nějaký stav, kdy už je neviditelná, ale stále čeká v paměti, co kdyby náhodou se k tomu uživatel vrátil. A na závěr je teda potom ostřelování. Jak přesně s tím životním cyklem propojujete svoji aplikaci, na to budeme mít taky jeden slide. Co je důležité ale u toho životního cyklu, vás jako vývojáře v podstatě by nemělo zajímat něco jako ukončení aplikace. Pokud se správným způsobem chováte vůči tomu, jak vám káže životní cyklus těch jednotlivých aktivit ve vaší aplikaci nebo služeb, tak v podstatě ukončení aplikace, pokud teda dojde k úplnému odstřelení toho vašeho kódu, tak by mělo být jenom takovým přirozeným důsledkem, který prostě telefon způsobí většinou z toho důvodu, že potřebuje uvolnit paměť. Ale nic jako křížek vpravo nahoře na zavření okýnka, který by zavřel vaši aplikaci, tak nic takového základu nemáte. Samozřejmě něco jiného je dialogové okýnko. Tak, jak je to s těmi intenty? Intent to je v podstatě takový komunikační balíček, kde vy spojujete akci, kterou chcete vykonat, je to jednoduchý textový popisek, plus nějakou URI, nad kterou tu akci chcete provést. Tyhle ty akce můžete vytvářet samozřejmě svoje nějaké vlastní, nicméně ty nejběžnější akce, jako je zobrazení, jako je editování, smazání, já nevím, jsou intenty na naskenování nějakého čárového kódu, tak tyhle máte většinou v SDKčku obsané konstantami. Proto tadyhle intent action view, zatím se skrývá jenom zase nějaká strukturovaná action tečka view nebo něco na ten způsob. Plus tadyhle URI. To, co vidíte na slajdu, tak je ukázka toho, jak tři aplikace spolu můžou spolupracovat. Je to ten nejjednodušší ukázka, která v Androidu může docházet. To znamená, browser skočí na nějakou adresu www.youtube.com v http://, namespaceu a lomeno, já nevím, ID XYZ, které určuje přímo konkrétní video. Aplikace, nativní aplikace YouTube, která je v Androidu pro vás připravená, tak má deklarované, že jakmile je vyvolán intent s akcí View a odpovídá tato urimaska z prostoru HTTP, serveru www.youtube.com a pod tím nějaké ID/něco, tak v ten okamžik ho umí obsloužit tenhle ten intent. To je deklarované všechno v Android manifestu. A tím pádem, přestože já jsem klikl na nějaký YouTube link v browseru, tak nepřecházím nutně do browseru,
ale dostanu nabídnuto kromě browseru taky samotný YouTube a můžu si tohleto video pohodlně, bez podpory flashe, bez kterého se obejdeme, tak si můžu přehrát YouTube video. No mně se to video líbí, já ho chci sdílet. A než aby se zase YouTube aplikace učila, jakým způsobem posílat přes Twitter, přes mail, přes Facebook, tak jednoduše jsou deklarované zase nějaké standardní akce shareování, kterou já v podstatě jenom link na tohleto video spolu s akcí share posílám systému a systém ví, že Gmail aplikace, Twitter aplikace, Facebook aplikace a co já vím, co všechno za aplikace, umí obsloužit tuhletu share akci na libovolné URI a tím pádem já si z výběru těchto aplikací řeknu jednu, kterou, pomocí které prostě pošlu kamarádovi mail s tímhletím linkem na geniální video. Tohle je ten asi nejzákladnější ukázka, nicméně vy můžete jít mnohem dál, vy si dokonce můžete i pro svoje specifické namespacy deklarovat obsluhu. Takovýmhle způsobem funguje třeba i Market Client, protože pro přístup do Android Marketu máte v telefonu předinstalovanou aplikaci. A pokud chcete třeba i přímo z webu nebo ze své aplikace přejít na instalaci nějaké konkrétní aplikace, tak proto máte předpřipravený namespace market.com/, který zase na akci View je obsloužitelný jenom z této marketové aplikace. Web browser vám asi nebude rozumět, co to znamená market.com/, a tím pádem vy můžete přímo z webové stránky přecházet i k aplikaci. Tímhle způsobem můžete dělat, co já vím, spouštění videa, můžete tímhle způsobem dělat třeba to zmiňované načtení čárového kódu, pokud potřebujete z aplikace. A zároveň můžete zjistit, jestli vůbec pro takovou akci máte systému podporu, ale k tomu budeme mít čas integrační. Tak, jak je to s API? Píšete sice v Javě, ale kompletní Java Standard Edition API v ruce nemáte. Ono cpát celou Javu do tohoto prostředí, tak kdyby to Google na začátku udělal, tak myslím, že teď by měl s Oracle ještě větší problém, ale naštěstí, myslím, že to nebylo z prozíravosti, ale zkrátka cpát celou Javu do tohoto prostředí je zbytečné. Takže v RMI, Corby se určitě nedočkáte, celá Reflection API, kterou máte v Javě, velmi košatou, tak té se dočkáte na Dalviku jenom ve velmi, velmi zjednodušené podobě a navíc na úplně jiných packagech a s úplně jinýma třídama. Čili to nejdůležitější, co používáte z Javy, tak dost pravděpodobně už v Androidím API dostanete taky. Ale k tomu navíc vzali Googleové v podstatě to nejlepší, co v takovém tom online developmentu používáte třeba z velkých knihoven, ať už je to, já nevím, ať jsou to knihovny pro přístup k HTTP, ať jsou to knihovny pro práci s XML-kama, k tomu já nevím nejdůležitější knihovny potom pro práci s Bluetooth, s low level, Wi-Fi, tadyhle potom, když půjdeme přes ty volitelné featurey, tak samostatné package pro práci s grafikou, s 3D grafikou, samozřejmě mobilní 3D grafikou pro to OpenGL ES, nějaké location-based servisy, práci s multimédií, s nejrůznějšíma streamama a tak dále. A tohle všechno dostáváte už v základní podobě, v základním balíku tohohle androidního frameworku. V každou další verzi dostáváte samozřejmě nějaký kousek navíc. A to mi můžete věřit, že když to srovnáte s tím, co máte na začátku v Javě a co tam musíte dovalit za knihovny, za spoustu knihoven, abyste se dostali k něčemu volnému, tak když potom přijdete k Androidu, kde už všechny tyhle ty věci máte připravené a zabýváte se opravdu jenom tou samotnou aplikací, tak je to ráj pro programátora. Ale i ten ráj má svoje limity samozřejmě. Teď ještě co se těch volitelných feature týče. Jsou tady zmíněné, proč volitelné? Protože ne každé zařízení
Ne každé zařízení má stejné schopnosti jako všechny ostatní. Jsou levnější telefony, jsou dražší telefony. Na začátku, když se celá koncepce Androida tak nějak instalovala, tak v podstatě bylo pár nějakých plastových ukázkových kousků, kde si sdílel HTC a nevědělo se vlastně, kterým směrem přesně ty device půjdou. Takže připouštělo se třeba i to, že ne všechny telefony budou mít GPS. Přestože v téhle době v podstatě všechna Android zařízení, nebo myslím si teda aspoň, že všechna Android zařízení, která jsou venku, tak minimálně krom dotykového displeje a Wi-Fi, tak se téměř jistotou dočkáte teda i GPSy. Každopádně nemusela by ta GPSka ani v tom telefonu být a přesto by to žádným způsobem nebo nějak závažným způsobem nenarušilo funkčnost toho API. Zrovna tak Media API z různé verze telefonů od různých dodavatelů můžou podporovat trošičku jiné třeba kodeky. To je taky důvod, proč na začátku, když přišla G1, ten krásný bílej, v Americe černý telefon s vysilovací klávesnicí, přišla od T-Mobile a měla uvnitř sebe podporu Windows Mobile Video kodeku. A potom přicházelo několik dalších telefonů a ty to neměli. Všichni byli zděšení, proč ne? No bylo to proto, že T-Mobile se jakýmsi způsobem domluvil na této podpoře a G1 tím pádem toho mohla umět víc, než později přicházející telefony. Jak je to na těch nejnovějších, nejposlednějších telefonech s podporou? Je to fakt značku od značky. Jak se vendor domluví, většinou teda s Microsoftem, tak podpora je nebo není. Čili proto volitelná. Zrovna tak 3D grafika. V drahém telefonu pravděpodobně už v základu v celé té čipsetové sadě budete mít nějakou akcelerovanou grafiku, nějaký akcelerovaný čip a to samozřejmě potom velmi výrazně zrychlí jakékoliv hranici s tímhletím OpenGL ES vykreslováním. U těch levnějších můžete mít jenom tu nejzákladnější podporu a v podstatě celé tohleto kreslení může probíhat softwarově. Zase aplikaci vám to nijak nemusí narušit, protože bude teda pomalejší. No a jakže to vlastně s těmi volitelnými službami, jako jsou třeba Location Based Services funguje, tak v podstatě vy součástí API máte nějaký manažer, kterému si říkáte jenom, že byste v podstatě chtěli tu vykonávající část toho workera, který by vám měl poskytovat tu samotnou feature. V případě Location Manageru se to moc hezky ukazuje, protože tím základním, co dostáváte, tak je právě tenhle ten worker vykonávající nebo pracující s reálnou GPSkou a Google vám přímo ve frameworku právě dává možnost i pracovat s takovou hrubou pozicí, která je vyhodnocována v podstatě se sbíráváním okolních Wi-Fi a IDček ze základních stanic mobilní sítě. Jednoduchým překladem z nějakého Googleho API zjistí zhruba pozici a přesnost této pozice a vy tím pádem bez nějaké 15-vteřinové inicializace GPSky, dokonce i když jste pod střechou, tak dokážete získat velmi rychle svoji pozici. Tak, teď jak na to ovládání aplikace. Životní cyklus aplikace už jsem zmiňoval. Ty jednotlivé tři stavy, to znamená stav, kdy aplikace jenom tak, jak už je v telefonu, kdy aplikace už je vidět, ale ještě nic nevykonává a v podstatě je aktivní a spolupracuje s uživatelem, tak ty stavy přecházíme do těch stavů z bodu 0, přecházíme přes nějaké události on create, on start a on resume. Pokud chcete při téhleté události vykonat něco ve své aplikaci, tak v podstatě ve své aktivitě, tak v podstatě jenom overridenete tuhletu metodu a připíšete si kus kódu, který potřebujete. Tady je dobré rozumět, nebo dávat si bacha na to, v podstatě, co si vaše aplikace hukuje ze systému, ať už je to já nevím, zaktivnění GPSky, ať už je to zamknutí si třeba obrazovky.
kdy si můžete zamknout obrazovku v aktivním modu, aby stále svítila na maximální jas, když si můžete zamknout Wi-Fi, aby byla stále nahozená. A na tyhle zámky se ale musíte dávat pozor, protože už v okamžiku, kdy se aplikace pauzuje, to znamená přechází do toho viditelného, ale neaktivního modu, tak už ten okamžik, pokud jiná aplikace, která ji překryla, potřebuje nějak extrémní množství paměti, může dojít k zabití té vaší aplikace a vy zbytečně necháte vyset všechny tyhle hůlky, aktivní GPSku. A přestože samozřejmě jsou nějaké recovery mechanizmy v tom Androidu, které automaticky se snaží tenhle ten pastav uklízet, tak taky to píšou jenom lidi. Takže určitě před Androidem 2.1, nevím jak, kolik z těchto bugů tam ještě existuje, ale určitě před Androidem 2.1, pokud jste korektně ošetřovali, tak opravdu vám tam mohla zůstat do nekonečna visící GPS, což samozřejmě taky zlikviduje za chvíli baterku. Takže jednoduchým uvraňováním jenom si dává bacha, co věšíte a co provádíte se zbytkem telefonu. Tak, jak je to s tím ovládáním? Tím nejzákladnějším prvkem je uživatelské menu. V dolní části obrazovky na klávesu menu, kterou je každý Androidí telefon vybavený, tak dostáváte uživatelské menu s 1 až 6 ikonama. Pokud jich zadáte víc, tak šestá ikona slouží automaticky pro vás. Android připraví prostě nějaké rozšiřující menu, které je zobrazené v tom samostatném dialogu. A tohleto menu vy si inicializujete opět overridnutím nějakých 2 až 3 metod na aktivitě. Jednou, kterou menu vytvoříte, tady ho vidíte prostě jednoduché triviální přidání položky, jednou, kterou usloužíte kliknutí a jednu, aha, jo, tak dvě metody, beru zpátky. Jednu, kterou obsloužíte vytvoření, naplnění toho samotného menu, jednu, kterou obsloužíte to kliknutí na samotnou ikonu. Takhle čistě programově, samozřejmě to je na otázku, ale vy si můžete dovolit i to menu nadeklarovat v některém z konfiguráků a nechat si natáhnout celé menu prostě z jednoho souboru. Tak, potom tady máme dlouhý dotyk. Zase jsou tady mobilní platformy, které s dlouhým dotykem vůbec nepracují, případně vývojáři některých aplikací si vám na dlouhý dotyk nějakou úsluhu uvěří. V Androidu dlouhý dotyk máte už v základu a obvykle se používá k tomu, abyste vyvolali nějaké extra funkce na položkách seznamu. Jedním jednoduchým klikem typicky vyvoláte nějakou editaci a případně zobrazení a tím dlouhým v podstatě dostanete seznam všech extra akcí, které na položce můžete provést. Protože se pohybujeme v Javě, tak myslím, že je to úplně stejný koncept, jako s jakým se setkáte třeba ve Swingu, tak v podstatě na ty jednotlivé komponenty, v tomto případě na tlačítko, si tadyhle přivěsíme nějaký listener, který právě na ten dlouhý klik prostě vykoná jednoduchou akci, cokoliv si zamanete. Tady je to ukázka samozřejmě na tlačítku, ale vy si můžete dovolit, jak jsem říkal, na položky seznamu, v podstatě na cokoliv, myslím, že tohle to je na jakéhokoliv potomka nejobecnějšího view, si můžete dovolit na ten dlouhý klik. No, potom tady máme toasty. Jsou platformy, jako je Windows Mobile třeba, které si rádi s uživatelem povídají, nebo aplikace, když už si chtějí povídat, tak zkrátka valí jeden dialog za druhým s tím neoblíbeným OK buttonem, který prostě irituje uživatele. A přestože si můžete samozřejmě můžete uživateli dopřát nějaký mechanismus automatického zavírání po pár vteřinách,
tak musíte zbytečně programovat. V Androidu máte možnost taková ta jednoduchá sdělení, která v podstatě jenom oznámí, co se stalo, tak můžete proto použít tenhle ten toast. Je to jakýsi pseudodialog, který ale žádným způsobem, který je zobrazený jenom určitou dobu, tady uvidíte při uložení kontaktu, je zobrazený jenom určitou dobu, žádným způsobem neovlivňuje fokus, to znamená, vy, když máte vybranou nějakou položku nebo potřebujete kliknout na já nevím, jestli to bylo vidět dostatečně. Jo. Tak tady v této části potom sledujte. Každopádně vy se můžete prokliknout na té aktivitě i skrz ten samotný Toast. Dokonce i když rychle po této akci vyskočíte z aplikace Toast, stále zůstává vidět, protože to je systémová záležitost. Takže máte jistotu, že uživatel aspoň tu, jo, tady za kontakt created, tak aspoň po určitou dobu máte tenhle ten Toast zobrazení. Samozřejmě ty důležité věci, které vyžadují interakce, tak to máte. Proto máte vhodnější dialog, případně uživatelově dostat z bar zobrazit. Tak, to jsou takové ty prvky toho ovládání, se kterými se setkáte nejčastěji a kterými se aspoň tím způsobem podání pro programátory je trošičku liší od ostatních platform. Jak si složit uvíčko? Z čeho žádám na začátku vlastně skládám? Jednotkou pro vytváření UDIčka je něco, čemu říkáme view. Je to společný předek v podstatě všech těch komponent. Komponenty v uživatelském prostředí nějakým způsobem stavíme do hierarchii. Ty vyšší prvky, ty vyšší úrovně těch hierarchií jsou jakési layouty, které tam komponenty nějakým způsobem si řadí. Buď to jsou to lineární layouty, komponenty z hora dolů jedna za druhou, nebo jsou to, já nevím, tyhle ty. Ať už teda ve vertikálním nebo horizontálním směru lineární layouty, relativní layouty, kde u komponent říkáte, tohleto tlačítko je vedle edit boxu, tohleto tlačítko je pod tím prvním tlačítkem a mají spolu zároveň pravou stranu a podobně. Máte nějaké tabulkové layouty a v podstatě takové ty, to, co byste očekávali od takového layoutovacího systému, tak máte k dispozici včetně všeho scrollování, automatického scrollování a podobně. Potom máte ty listy tohoto stromu, to jsou ty UI komponenty. Tady dostanete to, co byste zkrátka čekali. Editace textu, tlačítka, checkboxy, radio buttony, combo boxy, které se na Androidu říká z nějakých historických důvodů spinry, protože vypadaly dřív combo boxy trošičku jinak, že jste si opravdu přelistovávali položky zleva doprava, pak spinner název zůstal v této třídě. To jsou ty základní komponenty. Ty složitější jsou potom komplexní seznamy. Vy si můžete nejenom seznam nějakých jednoduchých textových položek, ale opravdu košaté seznamy i víceúrovňové seznamy, kde každé položce uděláte customizovanou podobu s ikonkama, textíkama, to všechno si můžete takhle hezky se skládat jako komponenty. No a potom dostáváte takové komplexnější komponenty, které budou hned na dalším slide, jestli se nemýlím. Ve chvíli, kdy máte komponenty, které teda hledíte do těch hierarchií, tak Android vám dává možnost, jak si aplikaci nasměrovat. Samozřejmě můžete jít tou dřevní cestou, kde každému tlačítku specifikujete nějaký background, jeden background pro stištěný stav, jeden pro základní stav, a tohle to postupně uděláte u každého tlačítka. Potom při nastavování pro nějaký váš nějaké textové kuličko, tak samozřejmě nastavíte font, nastavíte barvu, nastavíte okraje a potom ten výsledný layout vypadá velmi košatě. Vedle toho máte možnost prostě celé tohleto téma na začátku deklarovat v jednom společném souboru, jak vypadá tlačítko, jak vypadá checkbox, jak vypadá třeba radio button a jaké funkce jsou pro texty a podobně. A tohleto můžete jako jedno téma použít pro celou aktivitu. V základu máte nějaké světlé téma, máte tmavé téma
ale třeba v aplikaci, kterou jsme před nějakou dobou pustili do světa, Corbin se jmenuje, tak v podstatě aplikace je od A do Z úplně celá oskinovaná, aby působila co nejrustikálnějším dojmem. A je to opravdu jenom jedním deklaračním souborem, kde popíšu v podstatě, jak má vypadat to téma. No a tím důležitým, co by dostává vlastně při celém tom skinování prostředí, tak jsou nightpatch image. Ty mají také svůj slide. Komplexní komponenty. Je to Google telefon, a kde by Google telefon byl bez Google Map? Přímo framework má v sobě, protože je to oficiální Google telefon, telefon podporovaný oficiálně Googlem, co jsou všechny ty hlavní značky, počínají HTC, přes Samsung, Sony, Ericsson, Motorola a tak dále, tak má v sobě knihovny právě pro Google Mapy. Pro vás to znamená jako pro vývojáře, že přímo v aplikaci můžete použít Google Mapu. A nejenom tak, že se přemístíte někam do mapy. Vy si v podstatě kdykoliv ve svém UIčku do nějakého čtverečku můžete dovolit umístit Google Mapu, poté si libovolně kreslit a celý ten mechanismus načítání, volby podkladů, máte zajištěný tou samotnou knihovnou a o nic se nestaráte. Prostě jenom umístíte mapu a máte v aplikaci mapu a jenom taháte za ty správné nožičky na mapy, abyste zobrazili, co potřebujete, abyste dostali od uživatele, který potřebujete, případně abyste dokreslili něco extra ještě na mapu. Potom máte vedle toho webové view. Vy si můžete dovolit opět kdekoliv v aplikaci do nějakého podokýnka nebo do části uvíčka zobrazit si obsah webových stránek. Ten může jít přímo proti reálnému webu, ale může jít i z nějakého vašeho interního repozitory, kde zkrátka jenom potřebujete zobrazit nějaký HTML obsah. Celý web v Androidu je řešený nad WebKitem, podobně jako v iPhonech, a tenhle z toho už jasně plyne, že je to takový celkem bubrlíček. Čili pokud potřebujete zobrazit nějaký barevný textík, který potrhnete a vedle toho plásnete nějaký obrázek, tak není úplně zdravé kvůli tomu používat v aplikaci WebView, protože tím prostě vždy máte telefon a v podstatě používáte Canon na vrátce. A je teda mnohem výhodnější dát si tu práci a postavit si vedle sebe tři komponenty jednu s barevným textíkem, jednu s obrázkem, než používat takovouhle těžkou tonáž. Ale často se setkáte s tím, že je fakt dobré někde v aplikaci si ulehčit práci tím, že prostě zobrazíte kus webu někde přímo z reálného webu, už jenom proto, že udržujeme nejaktuálnější informace třeba v Outboxu a podobně pro uživatele. Ta třetí ukázka je nějaká image gallery, kterou vám Android umožní jednoduše si vybírat mezi jedním z vašich obrázků. Tohle vzniklo na začátku, ale ukázalo se, že se to vlastně moc nepoužívá. Nicméně pro úplnost, že opravdu komplexní komponenty pod rukama máte taky. A samozřejmě nic vám nebrání na stacie vlastní. Tak, teďkon ten zmiňovaný nightpatch. Dostavování povolenou, co to znamená? Jak už jsem zmínil, v Androidu pracujete typicky s PNGčkama, s JPEGama. Pokud potřebujete transparenci, nemáte vyhnutí, používáte PNGčka. A často se vám u obrázku stane, že potřebujete právě při skinování nějakým způsobem změnit jeho velikost. No jenomže tady narážíte na problém jednak kulatých rohů, protože když změníte jen tak velikost libovolně, tak kulaté rohy už nejsou kulaté, ale už jsou tak vlastně šišaté. Z gradientů se stávají nějaké neidentifikovatelné zubatice. A proto je tady nightpatch image, což je v podstatě PNGčko s jednopixelovou okrajovou vrstvou, kde vy pomocí černých pixelů říkáte, která část je resizovatelná, jak je vidět tadyhle, a která část není resizovatelná, stejně tak i ve vertikálním směru. A tím pádem, když dojde k resizu, tak se opravdu jenom v podstatě tady tenhle ten vnitřní čtverec je nebo tato hvězdice určená těma dvěma černýma čárama, tak je to, co se resizuje. A gradient zůstává gradientem, kulaté rohy zůstávají kulatými rohy. Tady bych ještě hodil jednu vsuvku, protože u nejednoho androidního telefonu ještě narazíte na to, že vaši grafiku budete dost pravděpodobně dělat v té nejlepší možné kvalitě, to znamená ve 32-bitovém PNGčku.
což je nějakých 24 bitů na tu samotnou barevnou informaci. A spousta androidních telefonů zobrazuje na 16 bitech. Čili pokud by si uděláte krásný gradientík někde ve Photoshopu, tohleto PNGčko vlastně do aplikace, tak pokud tenhle gradient potom roztáhnete na celou obrazovku, tak on už to vlastně nemusí být tak gradient, bude to jenom nějaká taková pruhovaná zebra a nevypadá to nějak příjemně pro lidské oko. Máte možnost přímo u těchto Nightpage imageů ve chvíli, kdy používáte pro nějaké naskinování, zapnout pultonování, což de facto znamená, že nejdřív dojde v té 32-bitové, nebo v těch 24-bitových barvách dojde k tomu resizu a až potom, těsně předtím, než už se v té finální velikosti vykresluje na obrazovku, tak se pultonování převede do 16-bitových barev, tím pádem tenhle ten koncept vytečkování v podstatě, abyste zmátili lidské oko, za použití co nejméně barev vypadaly, jako byste používali co nejvíce barev, tak v podstatě i na tom gradientu dokážete vyvolat pro lidské oko takový krásný gradientový efekt i s málo barvama. Takže tohle to za vás Android umí udělat taky. Jak s tím UIčkem, když už ho teda skládáme dohromady, tak můžete jít tou jednodušší cestou, kde UIčko nadefinujete v XML souboru, jak jsem říkal, hierarchii, a pro tyhle ty XML-ka nemáte potom problém dělat alternativy. Alternativy v tom smyslu, že jedno postavení obrazovky je při portrétu, při natočení telefonu takhle. Můžete ale potřebovat, už jenom třeba kvůli telefonu s klávesnicema, můžete potřebovat speciální verzi obrazovky v landscapeu. Můžete mít speciální verzi obrazovky, pokud používáte z nějakých důvodů texty v grafice, tak můžete mít pro češtinu a pro angličtinu. A jakým způsobem toho dosáhnout? Tak, ono už to tady bylo vidět trošičku při procházení Eclipseu, nicméně k tomu později. Každopádně, už jenom kvůli tomu replaceování, které za vás Android dělá automaticky, tak je dobré udržovat si UIčko v této podobě deklarované XML-ku. Máte samozřejmě možnost si UIčko poskládat i přímo v Javě, ale jak už je vidět tady z této úplně triviální ukázky, ono není úplně jednoduché potom popisovat právě ty varianty, různě ifovat, rozcestníkovat kód v případě, že jsem na portrétu, že jsem na landscapeu, jednou komponenty poskládám v tomhle pořadí, aby se v tom prase vyznalo, když se to takhle tak píše v kódu. Na druhou stranu občas je fakt praktičtější jednu, dvě komponenty, když potřebujete jenom pomyškovat pro nějakou speciální událost nebo nějakou speciální konfiguraci, tak jenom pomyškovat takhle tak z kódu, v podstatě zaadresováním si nějaké části layoutu a došoupnutí třeba jednoho extra tlačítka, protože tam na druhou stranu zase, kdybyste i jedno hloupé tlačítko deklarovali layoutem, tak tím samozřejmě vypadáte zbytečný overhead pro to zařízení. Tak, tady už jsem zmínil, že aplikace můžou mít jakoby různé konfigurace těch obrazovek pro různé natočení obrazovky. A teď se dostáváme k té integraci. Na tom s časem. Jo, tak času moc nemám. Tak, to je to, co jsem právě zmínil. Jeden balíček pro všechny telefony. Máte telefon s velkou obrazovkou, s malou obrazovkou, s vysokým rozlišením, nízkým rozlišením, telefon s hardwarovou klávesnicí, pouze se softwarovou klávesnicí. Máte telefony, které jsou nastavené defaultně, mají nastavené prostředí defaultně v angličtině, telefony, které mají defaultně nastavené prostředí v češtině. A pro všechny tyhle ty nejrůznější konfigurace vy můžete úplně všechny resursy, všechna nastavení layoutů, všechny obrázky, ikonky, skiny, texty, konfigurace, protože třeba pro různé lokality můžete přistupovat i k různým variantám serveru. Já nevím, podle
Pokud to bude jeden z evropských jazyků, tak můžete přistupovat například, já nevím, k Amazonin serverům, které jsou v Irsku. Pokud to bude nějaká americká varianta, tak můžete přistupovat k Amazonin serverům, které jsou někde na východním pobřeží. A všechny tyhle ty věci ubalíte v Androidu velmi snadno do jedné aplikace. V podstatě musíte dávat jenom pozor, jak u aplikací, kde fakt je těch resursů hromada, aby jste ve výsledku neměli APK, které má 300 mega a patrně nenainstalujete do žádných otázků. No a to, jakým způsobem vy specifikujete, pro co že je, který ten adresář, tak slouží právě tyhle ty suffixy. Základní podoba unendurable layout, menu, row, values, to je ta nejobecnější konfigurace, to je takové fallback řešení. Pokud se nenajde nějaká specifičtější konfigurace, která by na to seděla. Myslím tím konfigurace určená těmhle suffixama, aby odpovídala vlastně tomu stavu telefonu. To, který soubor de facto, nebo dokonce i kterou textovou položku pro vás telefon Androidní framework vybere, tak to necháváte na něm. Dokonce, i když dojde ke změně konfigurace zavěru, to znamená, já pracuji s telefonem takhle, a ve chvíli, kdy otočím a tím pádem dochází vlastně ke změně konfigurace, protože už nejsem v landscapeu, což je určeno tady tímhletím suffixem, ale už jsem jenom základním portrétu, tak i za běhu, když se změní konfigurace, tak v podstatě pokud nechám defaultní chování aplikace nastavené, tak se aktivita restartuje pod novou konfigurací. Popřípadě, já nevím, můžu vyskočit na home screen, když půjdu do extrému, můžu vyskočit na home screen v telefonu, jít do nastavení, změnit si jazyk telefonu z češtiny na angličtinu, skočím zpátky do svojí aplikace a v tu chvíli, vlastně, pokud nechávám defaultní řešení, tak dochází i k restartu mojí aplikace, protože došlo ke změně konfigurace. Nicméně, samozřejmě tyhle ty změny konfigurace nemusí nutně restartovat celou aplikaci, si je můžete ochytit a jenom tu patřičnou část aplikace jakoby nahradit, refreshnout. Třeba v případě uvíčka, když právě dojde ke změně orientace, tak vy v podstatě jenom natáhnete nový layout. Tyhle ty konfigurační suffixy můžete skládat i několikero za sebe. Jak je tady třeba vidět layout, tady mělo být teda pro landscape. V češtině na telefonech, které mají HDGAčkové rozlišení, což je třeba jednička. Pro tuhle speciální konfiguraci z nějakých důvodů můžete mít vlastní layouty deklarované, proč ne. Android má potom v podstatě v nějakým způsobem prioritizované ty jednotlivé oblasti konfigurace a v podstatě čím důležitější konfigurační položku vytrefíte tím svým suffixem, tak tím větší máte šanci, že se vyhodnotí. Tím je konkrétně myšleno, nejdůležitější je jazyk. Pokud se trefíte některým ze suffixů do jazyka telefonu, tak dost pravděpodobně bude vybrána tato varianta. V případě, že teda žádným jazykem se netrefíte, tak se rozhoduje pomocí orientace telefonu. Potom máme, já nevím, to rozlišení telefonu. Dokonce můžete jít i tak daleko, že některé resursy můžete ovlivňovat nebo dávat k dispozici jenom pro určitou verzi Androida. Z historických důvodů se vám tohleto může hodit. Tak toliko teda k balení nebo přípravě jednoho balíčku pro všechny telefony. To, co jste viděli na začátku, suffixy HDPI, LDPI, MDPI, tak to jsou v podstatě ty základní suffixy pro hustotu displeje. Pro každou hustotu displeje máte jiným způsobem škálované všechny obrázky, které v aplikaci máte. Takže zatímco tadyhle máte, já mám nějakých 840 nebo 800 na 480, tak když si koupíte nejlacenější Vodafone Androidní telefon 845, tak dostáváte na nějakých srandovních 320 na 240
a v podstatě ten displej je jenom o kousek menší. Takže je patrné, že prostě tady je mnohem, mnohem vyšší hustota těch pixelů a i pro tyhle ty hustoty pixelů vy můžete alternovat konfigurace. Je to hlavně z toho důvodu, aby na Vodafone, pokud byste používali stejné krásné vymalované resursy jako na těchto těch displejích, tak na Vodafone byste v podstatě zbytečně natahovali velkou grafickou informaci, zbytečně to museli rozvalit to PNGčko, udržovat paměť, tím pádem snad vám paměť dojde a musíte zabíjet ostatní aplikace, čím to ještě víc zpomalujete, takže se hodí grafiku sázet ve vícero rozlišení. Což je na druhou stranu vlastně taky tak trochu mínus celého Androida. Tak, ještě té integrace samotné, používání hotových aplikací. Taková základní myšlenka za tímhletím slidem je, proč programovat něco, co už naprogramované je. Jednak to můžete mít naprogramované vy, nějakou aplikaci, nějaký drobný tool, který už máte prostě v marketu, a proč byste to stejné spali do svojí aplikace znovu, když v podstatě vy pomocí intentů můžete aplikace mezi sebou volat. To je ta jedna myšlenka. Druhá myšlenka je používání, nebo druhá implementace téhle myšlenky je používání těch systémových součástí. Ano, vy můžete, pokud budete chtít třeba vyfotit v aplikaci snímek, tak můžete naprogramovat si celou obsluhu foťáku, která bude sahat hodně nízko v systému, bude obsluhovat veškeré fokusy, autofokusy, veškeré zoomování, ale proč byste to dělali, když v Androidu už v základu máte aplikaci, která za vás všechno tohleto focení udělá? Vy jednoduše pomocí standardního intentu, tuším, že je to capture image, řeknete, hele, systém potřeboval bych tady nějakou tu fotku, hodíte systému a čekáte na odpověď. A dostanete zpátky od systému, protože systém téměř jistotu na obsluhu tohle intentu aplikace má a dostanete od téhleté aplikace zpátky URI na vyfocenou fotku, URI někam do galerie v telefonu. Stejným způsobem třeba vybírání už zmiňované systémové galerie. Proč byste se programovali s nějakým šíleným vybírákem obrázků ze všech možných obrázků, které ať už v interní paměti nebo na SD kartě máte. Jednoduše řeknete systému select image nebo select multiple images a defaultní galerie, která právě umí pro vás vybrat a poslat vám URI toho jednoho, případně více obrázků, tak vám pošle výsledek zpátky. Ta ukázka kódu, kterou máte na slajdu, tak ta je pro ty případy, že vy nepotřebujete třeba ani tak svoji aplikaci nebo něco, co jste pustili do světa, vy to nepotřebujete používat, vy chcete teda aplikaci někoho třetího použít, která ale není defaultní součástí telefonu. Tady tenhle ten případ ukazuje skenování QR kódu nebo QR kódu. Vy jste v první řadě, když chcete tenhle ten intent poslat do systému, zeptáte, hele systém, umíš tuhletu akci kom Google Scan obsloužit? V případě, že ano, tak v podstatě rovnou systému hodím tenhle ten intent a počkám si zároveň informuju, že bych teda rád dostal výsledek zpátky. K tomu slouží zase overridovaná nějaká metoda Activity Result. A jednoduše dostanu svoje zpátky. Pokud ale systém neumí skenovat, tak já vím, že nějaká aplikace, která má unikátní IDčko kom Google Scan, což je prostě defaultní skener čárových kódů od Google, který je v marketu, tak že můžu klidně nabídnout uživateli do instalování, tak jak už jsem zmiňoval, skočím jednoduše do marketu právě na aplikaci tohoto IDčka a nechám uživatele, ať si nainstaluje, ať já můžu používat tuto feature skenování, aniž bych ji musel složit tím způsobem zase s Googlema knihovnama implementovat přímo uvnitř aplikace. Tak. A teď, pokud mám čas, tak to bude hodně rychlovka, tak se podíváme na nějaké to demíčko. Projekt XYZ tady úspěšně asi smažeme, anebo z něj jdeme, tak z něj jdeme. Tak abychom to nenatahovali, tak nebudu psát to úplně čistě z ruky,
ale v budu používat nějaké postkodu, které tady mám předpřipravené. Takovým základním problémem, který v telefonu můžete řešit, tak je odeslání SMS. Aby se odeslali SMS, tak bych si dovolil zase šťouknout. Jsou platformy, kde do dnešní doby si nemůžete jen tak dovolit odeslat SMS. Ano, iPhone. Teda myslím z aplikace, samozřejmě telefon by to asi nějaký minut měl. Tak tenhle ten, tohle je takový typický problém, který na Androidu budete řešit. A když už odesláte SMS, tak se vám asi bude hodit vybrat si z telefonního seznamu nějakého člověka, kterému teda tu SMS pošlete. Takže ten kousek kódu, který si tady převedeme, který si tady složíme dohromady, tak bude aktivita, která vám umožní právě vybrat si z telefonního seznamu a poslat tomu číslu SMS. My už tady nějakou teda základní Hello World aktivitu máme, už jsem tady nějakým způsobem i domrvil ten layout nějakým IDčkem. Každopádně začali bychom asi od IDčka. Zatím teda od UIčka. UIčko jsem zatím ukazoval jen na SML podobě, nicméně vy máte i vizuální designer k dispozici, a kde si můžete narychlo, bez nutnosti spouštět přímo v telefonu, tak si můžete prohlédnout, jakže to bude vypadat ta vaše obrazovka. A my si naplníme tímhletím kouskem. Tímhletím kouskem, který... A tady se nám hodilo, aby to vypadalo trošku hezčí. Tak, je to nějaká obrazovka s tlačítkem, editačním políčkem pro ten text SMSky a setinerem pro výběr toho samotného čísla. Nicméně je vidět, že ještě nemáme založený text label send, který by měl být právě tím popisem tlačítka. Tak. Automaticky nám tady zmizel vykřičník a automaticky za nás opět SDKčko spárovalo tu nově přidanou informaci. To máme UIčko. Máme tady tlačítko, relativní mailku, máme tady tlačítko, máme tady řečeno, že tlačítko je na pravé straně, edit text, ten má zase specifikované, že je po levé straně v podstatě odesílacího tlačítka. A pak tady máme ten spinner, ten combo box, u kterého je řečeno, že je pod textovým políčkem. Takhle jednoduše. Tak, teď by se nám hodilo obsloužit asi to tlačítko poši. Tady si zase pomůžeme hotovým kouskem kódu. Budeme si pamatovat nějaké právě vybrané číslo, které si později budeme vybírat teda ze spinneru. Tak a v tuhle chvíli už by měla být aplikace spustitelná tak, že na tlačítko, na které jsem tadyhle vlastně na tlačítko, které jsem dostal pomocí IDčka pošli, tak jsem pověsil click listener a na odsunu samotného kliku udělám jednoduchou věc, že si opět z edit textu získaného přes IDčko si vytáhnu textovou hodnotu a pošlu samotnou SMSku. To, proč je označený jako deprecated, tak jsem se manažer prodělal od první verze Androida několik změn.
změn, nicméně ještě v 1.6 určitě ještě ten původní SMS manažer funguje, takže to necháme pro účely demonstrace takhle. No a na závěr si přidáme, a nepřidáme si log, my si pošleme zmiňovaný toast, takže toast. A zobrazíme ho dalšího. Tak. A teď bych si náš projekt spustíme. A dáme si poslat nějaký text, tak nám aplikace spadne. Tak, aplikace nám spadla z jednoho prostého důvodu, protože odeslání SMSky není jen tak nějaká věc. Odeslání SMSky je něco, co uživatel musí říct, ano, přeju si, aby tato aplikace mohla odesílat SMSky, a tím pádem my tohleto oprávnění, které vyžadujeme, protože Android všechna tato oprávnění deklaruje vpředu, uživatel je schvaluje už ve chvíli, kdy instaluje aplikaci do telefonu, tak musíme vydeklarovat právě tohleto permission. Tak je to opravdu user permission. Tak já si ještě odskočím, teď budu za ruce. Tak je to přesně tohleto user permission. A rovnou samozřejmě čtení kontaktu je taky citlivá záležitost. Tak i tohleto user permission. Tak, tímhle jsme řekli, že naše aplikace má odesílat SMSky, a v podstatě v okamžiku, kdy uživatel aplikaci, ne jako my z Eclipse, ale kdy uživatel aplikaci přímo v marketu instaluje, tak odsouhlasuje, že tohleto odesílání SMSky umožňuje. Tak, my jsme si aplikaci pustili. Tak, a máme tady to odeslání. Takže opravdu k tomu došlo, aplikace už neodmítla. No a teď poslední, co my potřebujeme, tak v podstatě naplnit si ten spinner z telefonního seznamu. Oprávnění už pro to máme deklarované, a tohle to bude rychlovka. Tak, a cože jsme to teď vlastně přidali? Tady trošičku dostáhneme. Tak, jak už jsem zmiňoval Content provider pro poskytování právě záznamu telefonního seznamu je deklarovaný v nějaké systémové aplikaci, kterou dostáváte s telefonem. Vy k tomu přistupujete pomocí nějakého restového URL, kde systémovému content resolveru řeknete právě, aby na tu URI reprezentovanou tady konstantu, kterou máte z Kegorku, vám
vrátil všechny tyhle ty sloupečky. My samozřejmě využijeme maximálně number a name. Z tohoto dotazu, aby nedocházelo zbytečně jakoby k vyselektování celého obrovského seznamu už tady při spuštění aplikace, tak vy dostanete jenom nějaký kurzor a tenhle ten kurzor podstrčíte skrze opět obalující mechanismus adaptéru, podstrčíte vlastně na spinner samotný. A potom dochází k tomu, že v podstatě v okamžiku, kdy zobrazujete položky ve spinneru, tak ty se až jsou opravdu potřeba, to znamená mám seznam tisíce položek a já na jednu obrazovku dostanu maximálně 7, tak kde samozřejmě na začátku mám index 0 a na konci mám index 6, tak v podstatě pro tenhle účel zobrazení já tahám jenom těch prvních 6 a nemusím zbytečně docházet k těmhle těm obřím přenosům. Ten adaptér, nebo mechanismus toho adaptéru, který jsem zmínil, tak ten je tady obsaný zase ovražnutím nebo rozšířením nějaké základní třídy kurzor adaptér, která nedělá nic jiného, než že pro položku, kurzorovou položku vám udělá nějaký podstrom UIčka. V tomhle případě jednoduché text view, do kterého nasetuje samostatnou hodnotu. Ale jak už jsem zmínil, vy si ať už v seznamu, v combo boxu, ve spinneru rozbalené, si můžete dovolit to, že vaše položka je opravdu nějaké komplexní kůvíčko. Ikonka, 4 textíky, obarvené, ospinované, může to nějakým způsobem reagovat na stav aplikace, na stav té položky samotné a tím pádem místo samotného text view můžete natáhnout i nějaký mnohem košatější údí pod strom a ten si vlastně pro každou položku z kurzoru předvyplní. Tak, tyhle typovské kódu stačí k tomu, aby jsme vlastně naplnili spinner. A teď ten poslední kousek kódu, to máme tadyhle select listener, který v podstatě to naše vybrané číslo v okamžiku výběru položky nám předvyplní. A abychom věděli, kam že to posíláme, tak si spoustu zobrazíme. Tak. A když teď aplikaci nastartujeme ještě jednou, tak už máme ve spinneru předpřipravené nebo nalité položky z defaultního telefonního seznamu. A když si teď pošleme test, tak jsme poslali na 607 3456, které určitě není naše defaultní číslo, když tadyhle. Ale v kontakt listu se podíváme, že opravdu jde. Jiří Novák, 607 3456. Takže pouhým skopírováním takovýchhle čtyřech kousků kódu, pokud máte skopírovat, tak můžete dosáhnout takhle jednoduché aplikace pro odeslání SMS na číslo z telefonního seznamu. Tak. Co se týká právě kopírování těchto androidových snippetů, tak samozřejmě můžete použít jednoduše Google a v podstatě hledat kdekoliv po internetu. Je tady jakýsi projekt Android Snippet, kde spoustu z těch obvyklých kusů kódu, které potřebujete, tak je tam zkrátka najdete, to se vám přijde, jak to můžete vzhodit. Stack Overflow je takové typické místo, kam zavítáte, když potřebujete hledat nějakou neřešitelnou otázku ohledně vývoje. No a pokud vás zajímají novinky, tak obecně z toho uživatelského světa Androida tady v Čechách, tak je dobré zavítat na svět Androida.cz. Tak, teď bych dal asi prostor pro několik otázek, co jsme trošku přešvihli, ale já myslím, že tam prostor na pár otázek nejde. Tak, pokud máte otázky, tašte se, prosím. Ty odeslané SMSky se tam nějak zobrazují v tom IDE jako v nějakém debug modu, nebo abych mohl vidět, co to vlastně reálně poslalo? Odeslání SMSky ne, IDE se nezobrazuje, myslím, že dokonce ani nezapisuje nic do systémového logu, ale ono dostat tu aplikaci, respektive dost, no,
pustit si aplikaci a vyzkoušet si ráno odeslání SMSky je opravdu záležitostí jenom takhle propojení počítače s telefonem a můžete v podstatě hned testovat. Jakmile tak skončíme, tak si klidně se můžete zastavit, můžeme si přesat, že opravdu poslání SMSky s tímhletím kódem funguje na normálním telefonu. Já si právě vím, ale jako když někdo začne posílat nějaký blbosti, tak abych to byl schopen oddebugovat jinak, než je odešlo 50 SMSek za... Tak ono v podstatě tam stačí, že ten kód, ono je to celkem pěkně tady vidět, že ten kód pak nedostane nic jiného než číslo. Číslo, tu textovou hodnotu a tadyhle ještě favoritelné handlery právě v podstatě takové formy intentů, které slouží jako notifikace, v okamžiku, kdy odešla SMS z telefonu a potom jako delivery notifikace, když už je doručena na cílový telefon, tak dostanu do aplikace přesně tu notifikaci, kterou si zadám jako parametry. Takže ty parametry jsou fakt jednoduché a já nemám problém si hodit breakpoint na tenhle ten dárek a pokud nějaké blbosti posílá, tak se podívám, co je to přesně posílá. Jestli myslíte, jako, že by mohla být chyba na Android, na tom frameworku samotném, že by posílal nějaké blbosti, s tím jsem se ještě nesetkal. Jako ten v těch nejpoužívanějších featurech je ten framework prostě stabilní a nemělo by to dělat nějaké skopičiny tady. Já jsem chtěl teda doufal jsem, že se to objeví tam na té záložce toho DDMS, který jsem teda ještě přemýšlel, co už mám hladění, ale... Jo, je to jednosměrné. To znamená, vy můžete tadyhle vyberu emulátor, tak můžete z čísla poslat SMSku a tím pádem tadyhle mám doručenou SMSku, ale nejde to obrácení. Vím, že v dřívějších verzích emulátorů byla taková feature, že v podstatě port toho emulátoru, v tomhle případě nějaké 5.5.4, tak byl použitý i jako nějaké jako virtuální telefonní číslo toho emulátoru. A pokud já jsem měl vedle sebe puštěné dva emulátory, jeden třeba na 5.5.4, jeden na 5.5.5, tak pokud jsem poslal na to číslo toho druhého SMSku, tak ona dorazila na ten druhý. Ale já jsem tuhle feature naposledy zkoušel na jedné jednice Androidu, nevím, jestli to ještě funguje tohle. Přijde mi to jako hodně chytrý koncept a tímhle způsobem se dalo celkem dobře otestovat právě to posílání v rámci emulátoru, ale pokud už to nefunguje, tak můžu doporučit jedině na hostu, která se úplně nízky posílá. Tak, nějaké další otázky? Prosím. Nezávisle třeba na velikosti rozlišení, ví Android o tom, jaký je DPI na to displeje? Ví to Android, v podstatě ty... Takže nejenom rozlišení, ale i DPI prostě. Přesně tak. A Android vlastně podle toho, to je dané už v konfiguraci toho buildu, že ve chvíli, kdy vendor prostě připravuje systém pro svého Samsunga, tak určí, do které kategorie DPI to spadá. Patrně to nebylo úplně přesně ty hodnoty, nicméně v Androidu jsou tři kategorie DPI. To nejnižší DPI, jestli se nepletu, tak je, nebo to střední je tuším nějakých 120, nejnižší DPI už je nějakých 160 a nejnižší je 90, jestli se nepletu. To jsou kategorie, takže přestože to fyzické zařízení nemusí být třeba přesně těch 120, tak prostě to nejvyšší, ke kterému padá, tak do té kategorie zařadí i Android a potom při vyhodnocování těch resursů, které šoupne aplikaci, které dá aplikaci k dispozici, tak vlastně tohle to zohlední. A opravdu pro ty, které spadají do kategorie Medium DPI, tak jste ty resursy, které jsou sem DPI. Takže ano. Přesný číslo tam není, ale tady jenom ty... Já myslím, že přesné číslo by tam viděl toho víc. Jako jestli narážíte na to, jestli dokážete jakoby z displeje nějak přesně měřit nebo něco takového, že pakliže zobrazíte něco na 100 pixelů, jestli tímhle směrem míříte, tak já
Já myslím, že někde to půjde vytáhnout. Ano, i kdyby ne, tak si můžete zkoušet prostě do databáze Androidových telefonů, kterou Google spustil, vzít si přesná rozlišení, přesné velikosti, udělat si svoji interní databázi, kterou nasplete do aplikace a budete mít úplně ta nejpřesnější čísla. Tak, ještě nějaká otázka? Prosím? Jste, že na Marketu můžu umístovat aplikaci podle verze Androidu. Tak můžu tam umístit aplikaci na základě rozlišení nebo nějakého takového parametru, jak se vlastně zmínilo. Například třeba, že bych chtěl, aby tahle aplikace byla jenom pro mobily s vysokým rozlišením. Jasně, tohle to můžete. Myslím, že to je dostupné právě od Androida 1.6, v Android Manifestu. Vy přímo deklarujete a uvidíme, jestli sáhnu správně. Jo, tadyhle máte supported screens. A tadyhle přesně pro ta nízká DPIčka, medium DPIčka a large DPIčka říkáte, jestli je aplikace nebo není aplikace. A to je tahle informace, kterou jsem právě vyplnil, tak se mi promítne i tenhle přímo do manifestu a přesně podle toho se potom chová i market. A to nejsou jediné featurey, ono to může jít mnohem dál, já dokonce si můžu deklarovat i já nevím, že potřebuju, aby telefon, na který budu instalovat, tak aby měl autofokus, protože třeba Vodafone 845 má jenom pevné ohnisko a tím pádem, pokud já potřebuju dělat nějaké funkce třeba s tímhletím, můžu jít i na úroveň takovýchhle fakt detailních featurey. Tak, ještě poslední otázka, jestli je. To jsou vytváření vlastních UI komponent. UI komponent? Jak to myslíte? Můžete. Ano. No, v podstatě záleží, co potřebujete. Pokud potřebujete nějakou plochu něčím okreslit, tak si pravděpodobně zdědíte od nějakého společného předka overridenete si vykreslovací metody a overridenete si metody blokování, případně si dopíšete vlastní, abyste byl co nejstandardnější, tak je dobré. V podstatě kromě jakoby rozšíření toho společného předka view, pak nasázet ještě všechny možné standardní interfejsy podle toho, co má vaše komponenta realizovat, to znamená onclick, onpress, co já vím, nějaké změny fokusu a podobně, takže tohle to si postupně overridováním dodeklarujete to chování a tím pádem prostě dokážete opravdu cokoliv. Případně, pokud nepotřebujete dělat opravdu nějakou obecnou příru, kterou pak napříč s těma aplikacima budete používat, tak můžete úplně jednoduše se prostě nasvat do aplikace Canvas a na Canvas si kreslit, co se vám zlíbí, a podle toho, podle interakce s uživatelem prostě dopisovat, dokreslovat a tak. Tak jo, tak tady ten krátce PR, pokud vás Android zajímá, máte s tom už nějakou drobnou zkušenost, chcete se dál rozvíjet, tak in my view se s vámi rádi setkáme. A ještě jednou připomenu, nezapomeňte pro ty z vás, které to zajímá, na Androidový vývojářskou konferenci na 2011 na Twitteru adfcamp. A já vám děkuju za pozornost.